Čas maškarních plesů a karnevalového veselí si nenechali ujít v mateřské škole na Kopečku, když uspořádali pro děti a jejich rodiče velký karneval. Tento karneval jsme uspořádali na četná přání rodičů a dětí. Jsme strašně rádi, že jsme získali tady tyto krásné prostory. S dětmi jsme se připravovali celý týden, jsme měli takový projektový karnevalový. Vystřihovali jsme, lepili jsme, malovali jsme, kreslili jsme, aby jsme si to tady takhle krásně vyzdobili. Děti byly za karkulky obě dvě a moc se těšili, protože paní učitelku, která je učí, taky na to připravovala a měli každou písničku pro každou masku už zvolenou dopředu. Měli to připravené a nachystané a děti se moc těšili na to. Do masek se neváhali obléci a pobavit přihlížející děti i dospělé také paní učitelky. Mateřinka na Kopečku chce být školkou rodinou a tak se snaží zapojit do veškerého dění i rodiče. Někteří z nich si tak nasadili masky spolu se svými dětmi. Protože se vždycky necháme natchnout tím, co paní učitelky vymyslí a vždycky se rádi zapojíme, ať je to pekání špekáčku, pouštění draků. Proč ne, když je čas, že? Protože mám 4 děti, tak jsem udělala 4 masky a už jsem teda nestihla se sama obléct. Děti si užili taneční dovádění i spoustu zábavných soutěží a zaslouženě se pak vrhli na připravený karnevalový raut. Takovou největší odměnou pro nás je slíbené zateplení celé budovy mateřské školy a výměna oken. Na to se velice těšíme a o prázdninách se teda mateřská škola promění v takovou stavební mateřskou školu, ale těšíme se, že od září se otevře v novém kabátě. Do té doby ale ještě připravují několik velkých společných akcí pro rodiče s dětmi.